Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 20. dílu ze 7. série Minecraftu. V dnešním díle se jdeme podívat zase na pár timelapsů, už jsem zdravotně na tom o něco líp, ale taky jsem tady udělal hodně práce za tu dobu, co jsem byl nachcípaný, takže jdeme se hned podívat na to, jak jsem dokázal zakrýt naší farmu na obilí, brambory a mrkve. Já vás do té budovy ještě nemůžu vzít, protože bych ukázal další, která je dneska ještě v pořadí. Každopádně se tam podíváme po dalších timelapsech. A teďkon si jdeme postavit farmu na melouny a dýně, jelikož můžete vidět, že tady už zmizela, to znamená, já ji tak trošku už postavenou mám. Protože minule mi nikdo, krom jednoho člověka, díky Littleball, nepsal ohledně toho, jak to mám natočit, jestli v timelapsu nebo normálně, tak Little Bob psal, ať rozhodnu dle sebe, což jsem taky udělal a je to tak napůl. Bude to timelapse, ale trošku komentovaný. Takže si jdeme postavit farmu na melouny a dyně plus farmu na sugarcane. Farmu na melouny a dyně začínám zvýšenou základnou, i když to vůbec není nutný. Základnu můžete udělat v zemi, ale já to chtěl mít prostě vejš. Do středu bedny, napojený na hopry, přes který budou jezdit hopper minecarty. A jsou to v podstatě dvě farmy vedle sebe, ale já to spojil takhle do jedný. Jsou tady ty koleje, jsou tam dvě tratě. Jedna je o jednu lineu vlastně širší, protože farma je sudá, respektive lichá, takže to nevychází symetricky, ale to vůbec nevadí. Pak prostě jednoduše dáte nahoru tu hlínu, osázíte, naházíte na to observery, který koukají přímo na ty rostliny a vedle nich pak dáte pistny v obyčejný. Následně jsem zakryl předek sklem a nahoru nesmíte udělat chybu jako já. Já tady mám redstone na pistnech, což je špatně, protože vy potřebujete ten redstone dát na ty observery. Tudíž jsem to tady ještě takhle pěkně rychle opravoval, protože když to dáte na ty pistny, tak to nic nedělá, ale takhle, když to dáte na ty observery, tak to dělá, co má. V jednu chvíli se mi tady spavnul Wandering Trader, který měl jungle saplingy a hnědý barvivo, takže jsem koupil obojí a už máme přístup k jungle dřevu. Farmu začínám stavět na farmě na melouny a dýně. Můžete ji postavit klidně kdekoliv na zemi. Základna je taky zvýšená o jedno, aby mi nereagoval redstone v opatroní s tou farmou dole. No a takhle v pruzích nasázíte vodu, nasázíte sugarcany, přesto dáte prostě jednoduše pistny, které budou aktivovaný pomocí jednoho observeru a jednoho daylight senzoru pro každou tu řadu, takže tady máme 4, ale tady můžete vidět, že mám jenom jednu řadu redstoneu. Je to chyba, musíte vlastně na ten cobblestone dát dvě řady redstoneu, aby to fungovalo správně, jak má. No a tady vlevo dole to sbírá požadovaný sugarcane.
Kvůli funkci tady sběrného systému pro ty dýně a melouny jsem upravil místo s čestkama a vypadá to aktuálně takto. Možná to vypadá, že to není moc funkční, ale to není úplně pravda, protože já už jsem tady hromadu věcí přetvořil a přesunul a funguje to krásně. Funguje to fakt parádně, jo? Během chvíle ty bedny jsou většinou plný melounů. A tady mám zatím dosavadní sběr sugarcaneů, takže to je paráda. A aktuálně vám můžu teda ukázat tu poslední stavbu, kterou jsem dokázal aktuálně postavit. Je to zatím největší stavba v tomhle světě. Taky jsem ji stavil 3,5 hodiny. Zakrytí farem na brambory, mrkev, obilí, tak to mi zabralo, já nevím, asi hodinku a půl. Když nepočítám sběr materiálu, jo, protože pokud budu počítat i sběr materiálu k té velké stavbě, kterou aktuálně uvidíte, tak jsem tam někde okolo nějakých 5 hodin, ale 3,5 hodiny čistého času to bylo nastavení. Taky byl problém trošku potom s renderem, nechtělo mi to hned zpracovat to video, jakoby z Minecraftu přes replay mod, každopádně se povedlo a vy to teďko uvidíte. No a tohle je ten monumentální výsledek, takže tady mám zatím postavený všechno, co jsem měl v kreativu připravenýho. Tamhle to jsem nestavil jakoby podle návodu, to jsem stavil dle sebe víceméně. Ale tady ty budovy už mám předpřipravený a v tohle té sérii hold zase používám program Lightmatica, protože podle něj se pak staví dobře. Toto je zakrytá Iron Golem farma. Je to velký jako kráva, vím o tom. Ale vzhledem k tomu, aby se mi nespavnovaly ty golemové nikde jinde a tamhle mi koukám chybí blok. Ne, to je schválně, tam nemá být. Tam nemá být, to je dobře. Myslím, že to je dobře. Jo, tam nemá být, je to dobrý.
Tak, aby se mi nespavnovaly ty golemové nikde jinde, tak to prostě větší musí být. Já se jenom zkontroluji, jo, je tam schválně ta kapsa. No, takže tady ta tvrz je momentálně největší budovou na mém světě, což se do budoucna určitě změní. Tady nahoře někde musíme udělat nějaký ten hrad, zámek. Tady bych rád chtěl udělat cestu okolo tohodle toho. A tady vzadu je taková rokle a tady tudy tamhle se dá dostat k vodě. Jo, což by byla super tady tudy. Což by byla super cesta. A tady vlastně nějaká vstupní brána a hned byste viděli takovýhle hovado. Jo, což by bylo parádní. A nějak to obejít tady, udělat nějaký cestičky a tak dál. To všechno je v pořadí a bude se na tom pracovat. Vnitřek vám ukážu asi hned. Zatím tu nic není, jo. Je jenom takhle chodba, tady je vnitřek Iron Golem farmy, konkrétně toto. Farma makala jak divá, takže už tady máme dost věcí. Koukám, že tady u sebe mám ještě bordel, protože jsem plnil tuto farmu vesničanama. Tady je bazének, do kterého padáme ze zhora. Farma jede jak má. Tady v té části zatím nic není, já sem potom dám nějakou výbavu. Jo, možná nějaký čestky, uvidíme, něco tady prostě bude. Je to tady ze slebů, aby se tady nic nespavnovalo a nemuselo to být tak důkladně osvětlený. Touto pravou částí se jde ovšem nahoru. Do části, kde zase nic není úplně, ale tady je vocho, s kterým se to dá celý obejít jenom do tamhle toho místa. Nic tady víceméně taky není. Zatím všechno tady bude v budoucnu. Nevím ještě, co sem dám teda. Přemýšlel jsem, že se můžu nacpat bedny a udělat z toho sklad, ale nevím, jestli se mi to úplně chce dělat. Každopádně, když vylezeme sem úplně nahoru, tak tady nahoře je takováhle menší místnost pro obchodování. Zatím jsem je sem natáhal všechny tyhle pány a zamknul jsem jim nějaký obchody. Takže tady máme pány, co dělají brnění, tady máme pány, co dělají zbraně. A tady máme pány, co dělají nástroje. Jo? Tohle je všechno tady. A jsou připraveni, kdybych něco potřeboval. Zatím nejsou vylevený. Tady, ovšem, když si stoupnete, zmáčnete, spadnete sem dolů. Super jednoduchý. A můžeme odsaď vypadnout. Tady venku pozor, protože tady rádi sem lezou creepři. No a tady ta budova. Ta nám kreje tady naše farmy. Toto nebylo na timelapsu, to jsem přistavil až potom, protože tady mám takovou menší ložnici a hodně jsem ji využíval při stavbě právě té velké Iron Golem farmy, toho krytu. Zde skladuju tyhle jedovatý brambory, protože tamhle to vůbec nebere ty brambory, nekompostuje je to, už tady mám docela dost bone mealu. Zde to funguje opět krásně, tady to mám tak nějak vybraný, protože to nosím nahoru za klukama, protože jsem taky nahoře udělal, jo, tady můžete spadnout dolů, tady jsem nahoře udělal místo na prodávání, jak jsem říkal v minulém díle, tady to bylo upravený trošku, tohle tady původně nebylo, jo? To jsem dodělával, abych měl potom cestičku sem, kdy tady uděláme nějaký vochos a až tady bude budova, tak to propojíme chodníčkem a tyhle dvě budovy budou propojený s tím, že já tamhle vezmu melouny a dojdu si sem a když si stoupnete na tohle, zmáčnete to, tak to je rychlá cesta dolů, no vezmete melouny, hodíte to sem a tady s pánama můžete obchodovat, všichni páni už jsou vylevlený na max a tady už mám nějaký emeraldy, co jsem s nima kšeftoval. Zde skladuju brambory a mrkve, takže toto je aktuálně moje XP farma. Když potřebuji XPčka, jdu sem. Když potřebuji opravit nástroje, jdu sem. Tohle jsou dýně, kolik jich tu máme, a tohle melouny. A to už jsem i něco prodal, tudíž tady to funguje parádně. Šupsem, šupsem. A já vlastně už nepotřebuju nějakou větší XP farmu. Asi budem dělat v endu farmu, ale někdy později. Každopádně tohle mi zatím stačí.
No a já vám ještě můžu ukázat něco doma, protože jsem mluvil o té bedně a o těch enchantech, že jo? Že až ty všechny enchanty budou na svém místě, to znamená na zbrani a na brnění, tak bychom mohli jít na draka. Tady můžete vidět, že tu nic není, protože já jsem přidal ještě silktač na lopatu. Mám tady fire aspect na tom meči, mám tady ten look, power 5 flame, unbreaking 3. Plus jsem si ještě udělal dvě motiky, jednu forčnovou, jednu silktačovou a můžeme těžit listí ve velkým, anebo to, co z listí padá. Každopádně, zlata máme furt málo, nějaký jsem byl těžit v nedru. A nedr vám taky ukážu, protože v nedru jsem udělal menší úpravičku, jelikož tamhle ta budova sežrala docela dost bazaltu. Překvapivě jsem dost bazaltu u sebe měl, ale nevěděl jsem o tom, tudíž jsem šel těžit. A když už jsem tam byl, tak za prvý, tady tudy jsme chodili nahoru, jenže jsem to tady odkopal, takže se tam do toho pilíře dostává blbě. Tudíž se aktuálně do nedru dostanu tudy. Tudy to pěkně vylezu. A tady jdu přímo k tomu portálu. Ještě se musím dát schody, abych tady nemusel skákat jak zajíc. A bude to. No a když už jsem v tom nedru byl, tak jsem udělal menší úpravičku. Udělal jsem si tady cestu, plus jsem to tady takhle pěkně uzavřel. Tady je cesta, kde jsem těžil ten bazalt. Tady jsme to viděli, tudy jsem šel do té... Tudy jsme šli do... Myslím, že tudy. Jo, tady jsem to těžil. A tady jsme se dostali dozadu do Soul Sand Valley. A tady já jsem těžil ten bazalt. Jo. To je paráda, to je super. Máme tady takhle ohraničenou cestu. Bezvadný. No ale... Já jsem si byl ještě pro nějaký... Blaze Powder, respektive Blaze Rody. Tudíž jsem takhle prokopal cestu tudy. Mělo by to, tady ještě musím udělat strop, ale jinak by to mělo být bezpečný. Tudy se bezpečně, aniž by nás viděli ghasti, aniž by nás napadli magma cubeové, tak tudy to krásně proběhneme až k naší Nether Fortressce. Tam máme ten Blaze Spawner a z něj jsem získal přes stack díky lootingu. Tak, tady to ještě proběhne mi. Tady už to není krytý, protože mi došel materiál, každopádně tady ten konec už je víceméně v pohodě, tady už to jenom se běhnete dolů. Tady otočíte doprava, tady doleva a tady, co je ten granit, tak jeden blok, tamhle je druhej, to je další část, kudy jít. A nám vlastně chybí už jenom ten Crimson Forest a máme proběhlý i všechny ty biomy. No, tady je další granit a torčka a tamhle už jsou starý značky. No a tady je ten Warp Forest, kde už jsme byli, a tady je ta Fortresska, kde už jsme byli. Tím pádem máme dost Blaze Rodů, máme dost Blaze Powderů. To znamená, že můžeme v klidu koupit perly a vydat se na hon na draka. Což znamená, že já bych si měl dát pauzu teď v odstavění a pokusit se nestavit za kamerou, což je dost těžký. A potom můžeme vyrazit právě na toho draka. Tady jenom rychle jsem udělal takovou menší cestičku zjednodušenou. Nebo cestičku, no, vyznačil jsem to, to je celý. Tak. Jednoduše. Tři torče znamenají jít ku předu. Jít ku předu. Jít ku předu. A hele, vidrové. Počkej, tebe musím vyřešit, první ty střílíš. Vás teďkom vyřeším tyž, doufám, že padne hlava. Nepadla.
No a torče jedna dopředu. Ahoj. Takhle torče do zatáčky, to znamená prostě, že mám zatočit vpravo. On je teda tamhle taky spawner, ale tento je takový otevřenější, páč jsem to tady trošku odkopal. No a prostě jsem tady jednoduše stál a takhle do nich sekal, až jsem získal celý ten stack a půl, myslím. No a to je asi ode mě pro dnešek všechno, protože jsem vám ukázal všechno, co jsem postavil dosud. V příštím díle, pokud to klapne a nebudu mít zase nějaký natočený timelapsy, tak no, kdyby nějaký byl, tak ten prostě uvidíte. Každopádně příště bych rád šel na toho draka. A tamhle po mně jde Blaze, ale to je v pohodě, to zvládneme. Pane, já se tady chci rozloučit. Tak jo. Dobrý. Příště, pokud to klapne, tak půjdem na draka. Jedna věc, co jsem v minulém videu zapomněl zmínit, je ta, že věž byla stavěná ještě před nemocí. Aktuálně dnešní video už bylo všechno točeno a stavěno v nemoci. Ale teď už jsem víceméně v pohodě, už jenom čekám na ukončení neschopenky. Tak, jedna věc, potřebuju nový sklad. Ten půjdu zatím asi vymýšlet, ale bude potřeba, zatím nevím, kde bude, nevím, jestli ho budu stavět na timelapse, nebo jestli ho budeme stavět spolu, každopádně v příštím díle 100% jdeme na draka. Ode mě je to pro dnešek vše, díky za zhlídnutí, čusbus a čágo bágo příštích videí.